Ty pastivé škopky, ty. To je nevím, skoro urážka tady dní desky, ty ne, je to rychle. Thank you.
Jdeš písku, skoro něco k pití, ty ve. Jdeš písku, ne, říkám, jdeš si sklenici, je to spíš skoro něco k pití, než tím. Já jsem se něco k jídlu, já jsem to viděl na pátky, tam očivu. A jednu chvilku jsem taky myslel, že jsou to nějaký utopenci, ty ve. A jestli jsou fakt nejsou, já ty utopenci.
padla šestá, ani to přišli mi, ne? Naopak. Jak tam asi dopadalo tragicky, tak to ještě asi nebude. Ten pát. Protože tenhle to nejsme žádný normální lidi. Ciao, man.
ty byl ten svoje. Rabiš. To je rabiš. Ne, zase to ty mi úplně vymrdal ty pěkně, ne, prostě zase kopky tyhle. Prostě do piče, ne. Ne. Ty mi to vyhraješ, ty mi to vyhraješ. Ne, nedá. Ale by to ty piče. Jaký je ono? Tak, věci, no my jsme nepočítali, že to je tady, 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 že to je t